Most u Mostecké nemocnice zmizel a na jeho místě vzniká zcela nová stavba. Jde o nezbytnost, kterou si vyžádal stav mnoho desítek let staré konstrukce. Na základě rozhodnutí statiků nebyla totiž jiná možnost. Ten most skutečně byl v tristním stavu. V minulosti Mostečané vědí, že tam probíhalo několik dílčích oprav, ale poté, co byly provedeny sondy, tak skutečně ten stav byl detekován jako velmi špatný. Jeho lokální oprava se tak zdála neefektivní a neekonomická, a proto jsme se rozhodli pro celkovou rekonstrukci a nahrazení stávajícího mostu novým. Demolice staré konstrukce a start výstavby nového přemostění proběhly v minulých měsících. Je pravdou, že jde o velkou a nákladnou investiční akci. Celková cena opravy nebo výstavby spíše nového mostu bude na úrovni 60 milionů korun. Vše probíhá podle harmonogramu a práce by měly být skončeny v průběhu září. Výstavba nového mostu způsobila i drobnou dopravní komplikaci, protože k nemocnici lze nyní jet pouze z jedné strany a ne ze dvou, tak jako dřív. Od září se ale situace vrátí opět do stavu, na jaký byli lidé dlouhé roky zvyklí.